Takže zdravím. Nyní vyrážíme na výlet, bude 10:30. Náš plán je upřímně jít k majáku, ale těžko říct, jestli jdeme někam tam, protože tady pán se strašně vztekal, že nemůže hrát na počítači a pít kávu. Ale tak nakonec jsme se ale přemluvili a uvidíme, kam nás nohy zanesou. A tak se pozvem. Tady vlastně všude po svém ostrově chodí ovce, jak se jim zachce. A čas od času se potom dělají sjezdy, kde se slaňují z hor a podobně se specialistama nebo vesničanama. A potom holt se odvezou a pak tu můžeme mít speciální kotlety. Ale zatím se tady mají aspoň krásně a můžou si kam chtějí. Došli jsme na konec cesty, poslední 2 baráčky, pak už jenom otevřené moře a tady opět už náš fjord. V baráčkách nikdo nebydlí, ale jen se pronajímají. Nejhorší je, že musíme nahoru a teda ta lepší cesta, lepší polovina cesty je za náma a pak se budeme muset drápat do těch skal. Tady koukají ovce, tady ten výšlap taky neměli určitě snadnej. A my musíme se vydat nahoru až po drátech, ale je tady nádherný výlet, takže aspoň něco. Zase se pozastavili, tady je paroch, ty moc rádi sbíráme sobí, takže ho určitě bereme sebou. Právě jsme vyšli ten nejhorší kopec, abychom zjistili, že před náma jsou další. Teď jde vidět, jak jsou ty mraky strašně nízko. Jestli teda zaznamenává ten mobil, ale uvidíme. Jo, ale tamhle taky. Tamhle dole, jestli to jde vidět, už je maják a tudíž už jsme skoro tam.
Tohle je takzvaný ostružník morušový a jsou vlastně bobulky, které se dají jíst, hodně noruje právě tady sbírá. Jsou poměrně sladký, ale nesmějí se trhat celý, trhají se jenom vlastně ty plody. Konečně jsme tady, aby jsme viděli maják a mohli jít zpátky. Každopádně si ještě chvíli sedneme. Tak, ještě něco natočíme. Tamhle jsou nějaký rybáři. Je to tady krásný. Tady ještě nějaká turistická cesta, tak se jdeme mrknout dolů k moři. Vidíme. Vím, že tady jsme tenkrát lovili ryby na loďce, ale pěšky jsme tady ještě nebyli. Už sedím dole, tady u moře, tady je hromada medúz. Tady jsou v určitém směru i světelkující. Kachny, radci. Tady ofjord dál mají radci právě hnízdo. Teď tady sedím u majáku a chtěla bych vám tady něco říct. Za prvý bych vám hrozně ráda poděkovala, jestli odebíráte, jestli jste video sledovali. Pokud jste se dodívali až sem, tak úspěch. Ještě teda bude natlačit cestu zpátky, ale mějte si to třeba už jednou tady. Potom bych vás chtěla odkázat na své video. Něco jako trailer a půl animovaný, kreslený na vlastně můj projekt. Bude to kniha, ale budu se snažit s tím i jakoby dál pracovat. A je to vlastně teda moje starší video na kanále a dávám sem i odkaz nakonec. A pokud by vás třeba zajímaly jakoby knihy, příběhy tady z fjordů, tak Broněk právě jednu knihu napsal, zatím to je jenom jako e-kniha. Jmenuje se Příběhy z norských fjordů a můžete ji zakoupit například na Alze, nebo mám pocit, že i na knihách Dobrovský, což taky vám můžu hodit odkaz. Tak můžete mrknout. To by bylo zatím vše a ozveme se později. Tak, jsme se zpátky. Nejhorší kopce máme za sebou, takže teď už to bude pohodička. Tak našli jsme další paroh.
Takže já vás zdravím z cesty, konečně jsme se doškrábali dolů. A doufám, že se vám tohle video líbilo. Máme v plánu určitě i podobná videa, vlogy, či takhle jakoby výlety do hor a nějaká zajímavá místa. A dál nás napadlo, pokud byste třeba chtěli vědět nějaké zajímavosti, například o severním Norsku, nebo proč třeba teď na ostrově Suðuroy nejsou žádné stromy, tak taky by byl možný takovýhle formát. A nebo třeba nějaké rady, pokud byste se chtěli do Norska vydat. Každopádně já vám moc děkuji za sledování, dejte odběr, dejte like a třeba video sdílejte. Děkuji, mějte se.